sněmovně informovat, zatím to je velmi napínavé na všech frontách. Ukáži, co k tomu dodat, já si jenom myslím, že kdyby někdo potřeboval komentátora na VRC, tak ten si ukázal, že ten množství jsou opravdu veliké a máš to vše, ale já si myslím, že VRC tak nějak asi přepasovat, protože to byla trošičku nudá, ale teď ty informace jsou tady konečně zajímavé, takže já si dám domácí úkol trošičku VRCčku ještě kontrolovat. Mnohem lepší body, kdyby se nedělo to, co jsme viděli v poslední zatáčce. Marka Zakouřila, klobouk dolů, ale pojďme na trať. Cezary Gajovčík, 669, tak i Cezary Gajovčík je jedním z těch, kdo dnes dojíždí tu kvalifikaci ze včerejšího dne. Zatím to v podání Cezary Gajovčíka vypadá naprosto bez problémů. Teď lehce líznutá ta clipping zóna, odvážím se říct, že ty zadní kola do té zóny nedošáhly, tak uvidíme, jak na přehozu, tak ta vzdálenost od toho klipáče, který signalizuje ten kužel, nebyla úplně velká. Ajajaj, ale teď velké problémy v poslední zatáčce, obrovská korekce. Tam to Cezary Gajovčíkovi trošku uklouzlo v tom nástřelu a měl... Cezary Gajovčík, to je další jméno, které v tuhle chvíli v tom černém BMW stojí na startu pod kapotou této E46 N54B30, cca 450 koní a úctyhodný krouták 645 Nm. Tak Cezary Gajovčík už tohle chvíli vyrazil na trať se svým startovním číslem 669, tak pojďme Cezarovi držet palce, aby se mu to v tom prvním pokusu, tak ne, v druhém pokusu, protože já tady vidím nulu za pokus číslo 1, aby se mu to podařilo. Nástřel bez nějakých větších problémů, menší úhel, ale velice pěkně se nechal vytáhnout na kraj té trati, využil celou šířku té široké brněnské trati, jak to bude v té další zatáčce. Bohužel zadní kola si troufám říct, že nedošáhli do toho klipáče, tam to bylo jen tak po krajíčku, na přehozu zatím žádné velké problémy, teď hlavně nestratit rychlost a dostat se do té zatáčky. Obrovská ruční brzda, cca 10 metrů na rukávu, ale i tak se Cezary Gajovčíkovi podařilo nějakým způsobem dostat ten vůz do té poslední pasáže. Podle mě měly by to být body. Srovnání jsem tam žádné neviděl. Kuba Zapoušek. 60 vodíků, tak nakonec vykřesal Cezary ještě. Výsledek té první poloviny a jeden z této dvojice se postaví této osmice do toho výkladu své jméno, které už šestnáctky, to je Dan Janota a Honza Konečný. Ne, pardon, ti se teprve připravovali, omlouvám se, Jánoš Onody a Cezary Gajovčík. Jánoš Onody jede jako první, Gajovčík jako druhý. Gajovčík se snaží Onody ho nějakým způsobem dohnat, ale Jánoš jede velice statečně a hodně rychle, nutno podotknout. Onody odjel svoji kvalifikaci dneska ráno. Podařilo se mu skvělým výkonem katapultovat svůj vůz v průběžném hodnocení až... Protagonisté, té následující, tak a ještě k výsledku. Jánoš Onody vyhrává první polovinu toho betlu 18-12. A cezovaný souboj Jánoš Onody a Cezary Gajovčík. Oba dva jezdci už vyjíždějí do iniciační zóny a pozor, Jánoš Onody se tak těší do betlu, že už před iniciační zónou rozhodil svoji E36 a oba dva vozy už kloužou dolů a stadionem před C-čkovou tribunou brněnského autodromu. Jánoš Onody se snaží stínovat, má malinkatý náskok, uvidíme, jestli mu bude stačit, ale Cezary Gajovčík se snaží dělat všechno pro to, aby se do top 16 podíval právě on, ale teď je to opravdu malý úhel, ten je snad 50 metrů na ruč brzdě. Navíc Jánoš Onody sráží kuželku v poslední zatáčce oba dva. Tak ale pojďme už na trať, protože tady už je dvojice. Jánoš Onody, Cezary Gajovčík, Jánoš Onody v tuhle chvíli na pozici číslo 1. Cezary Gajovčík stínuje, oba dva nastřelují bez nějakých větších problémů. Jánoš Onody teď má lehký náskok, uvidíme, jestli Cezary Gajovčík zvolí vnitřní stopu a pokusí se trošičku stáhnout. Ano, je tomu tak, teď se velice pěkně dotahuje na svého soupeře, tak teď jenom zvládnout ten přehoz. Je to tam z tohoto pohledu kamery hodně těsné, i když teď Jánoš Onody už zase získává nějaký náskok a teď velkým
úhlem, tam to bude natěsno kolem té kuželky, ale János Onody to zvládl na výbornou a Cezary Gajovčík... Já to mám výsledek toho předchozího betlu János Onody. Cezary Gajovčík 15-15. Ano, může rozhodnout o tom, kdo postoupí dále a kdo zůstane v top 32 uvězněn. Cezary Gajovčík v tuhle chvíli na pozici lídra, János Onody na pozici číslo 2. János Onody se snaží dorážet hned v té první zatáčce, to se mu celkem daří, má krásně blízký odstup od svého soupeře. Cezary Gajovčík teď jede tu správnou stopu, trefuje klipáč v té druhé zatáčce. Uvidíme, jak to bude na přehozu. Tak tady János Onody vlaje za svým soupeřem, teď volí trošku vnitřní stopu. Teď to Jánoši Onody mu trošičku uklouzlo, věděli jsme tam zhoupnutí toho jeho BMW, ale János Onody... János Onody zavdal svému bíločervenému BMW E30. No a už to vidíme, postupujícím János Onody.